Ahoj všichni, já jsem Zuzka, já vás vítám u dnešního videa a dneska jsme se rozhodli, že půjdeme do Národního parku Kameňák a já vás vezmu s sebou. Dojeli jsme na pláž, která se jmenuje Debeljak, chvilku tady budem a pak se přesuneme zase někam jinam. Právě se přesouváme do safari baru. Právě odcházíme ze safari baru a teď jdeme na nějakou pláž, která se jmenuje Radovnica. Právě odcházíme z pláže a jdeme k autu. My už jsme se vrátili a to by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám líbilo a ahoj u příštího videa.